to budete koukat, dejte si slovo. Já to dávám speciální efekt, já to všechno udělám tak, aby to šlo dobře slyšet. Ale dejte si stejně sluchátka. No, takže vás zdravím lidi, je tady David Komedy, Majky a Slavo. Tady je Maťo, jezdí. Jsme na cestě na Hřbitov, vlog 1, takže nás čekujte, zatím čau. Na cestě jsme, sakra. Kde je ten Hřbitov? Já nevím, brácho, ty to musíš vědět, ty si lidi. Neboj se, brácho, já tady znám všechno. Tak já jsem zvědavý. Jen znám jako moje boty, co jsem chodil s nimi do roboty. Tak pecka. Ahoj. Tady je s námi Roman. Čau, Romane. Čau. Čau, Romanku. Jsem se necítil. Tak co, Majky, jak se cítíš? Cítím se. Dobře. Jo, ale... Nemáš takový trošku divný pocit? Vůbec. Ne? Ale já jo, sakra. Boj se. Tam můžeš. A ty? Já se cítím, jak keby, že jsem se necítil do piče. Teďka si ale děláte srandu, kluci, ale za úkol, tam budeme denašená je ta rána. More, dáte tady. More? Už jsme tady, sakra. Už jsme tady. Teďka jsme už tady, more. Ukáři kameru pryč, dej světlo dej pryč. More, tam je fury, kaž. More, fury kozo, dej more. Jebe vám, more, chcete jíst? Jde za parku někde tady. More, jo, jdeme. Varka stay calm, do piče. More, jdeme tam, zaparkujte. Dí, jak si tady, more. No, takže lidi, já jsme vystoupili z auta a jdeme teďka ten Hřbitov. Tady je Hřbitov, lidi. Jdeme to prozkoumat. More, jdeme. Tady je normálně fúrik, koukejte lidi. Maťo, svít na to, aby to viděli lidi, ten fúrik tady. Víte lidi, co tady jsme našli. Promiň, Majky. Takže lidi, zaposlouchejte se dobře, teďka uslyšíte nějaký divný zvuk. More, co je to? More, co je to ten zvuk, to piče? Takže jsme nevěděli, co to je, ale bylo to divný. Takže jdeme dál. Ty jebe, bráško, ne. Jaké jsou zvuky, brácho? Po piči, more zvuky. Ty ale svít takhle, aby jsme to viděli do kamery, víš? Takhle svít přede mnou. Tak svít, no svítte, a jdeme dopředu, svítte. Chodí, more. Nehaj, jste. More, po piči, tady je fest. More, bráško. More, tady je fest. More, fest, pocit, se dík, more, tam. More. Bráško, ale ta už keď jsem tu. Tak už jsme more dali jeden krok a už se bojíte jít. More, ale pojďte. Ale dopredu vám povím, na krenkáři, pena, že hrlka dá. Kludně prostě. Kludně, přesně. Já, až jdeme. Šundžan? Hey. Co? Na Šundžan Varkas. Na Šundžan Meknič. Pane Bože, ochraňu nás, teďka jdeme jenom kvůli vloh, aby jsme se vrátili zpátky, jak chceme zpátky. Ochraňu nás, Pane Bože. Jdeme sem projít. Váško, to není sranda, fakt. Ale není ti jde něco svítit, ruka, pojď mi telefon, já budu svítit tak, aby to šlo. No jdeme, kluci. Jdeme. Že ľudia, počúvajte dobre, práve sa mi dýchalo ťažko. Nebo se bojíte. Tady je máš Hřbitov. Nevím, či to uvidí dobře, bo tady je hodně fest, máš tady. Jdeme, Maťo? Zrášku, no, daj. Co děláme, kluci? Nejedno. Jedno. Jak jdeme? Dělá v kytě před dělal pes? No, to kde? Tak a tady kde? A to jak jde? Odem ro papus. Takže tady stojíme. Takže tady, Takže tady stojíme, nebo se bojíme. Je to moc strašný lidi. Je to tady moc strašný lidi, sakra. Co? To sa nedá, David, nedá sa. To musíme prekonať, brácho. David te prekoní, ne na takú frajerasa. Najednou poprosím kamaráda, až na ňo rozsvítí svietlo, ale že on začne svítiť na ňo svietlo, rozsvítí sa lampa, kdyby duch rozsvítil nám. Vnú kameru. Kto ide so mnou? Tady sa nelekli jenom kamarád, ale všichni, koukejte. No mi sa tady rozsvítilo jednou i svietlo. Jednou svietlo sa je rozsvítilo. Brášku. A už tady stojíme víc než 2 minuty. A jedno svietlo, to mám na kamere, tam som tam, to je na kamere. Jaký pocit máte? Divnú energia, proste brášku, úplne sem zima piči. Mi je. Zrazu sa svetlo zapolo. More ti jebe, more. Čas jedna. Co? Keď pôjdeme naspäť s autom dopredu. No. A stámať už je to lepšie. Tam je i svietlo. Tak jdeme teda tam. Opatr. Na joku sa vrátim lidi, čekujte nás zatím. Ja s tebou pôjdu. No. Ale nestraž mi. Ne, ja ťa nebudem. Úplne, když jdeme, tak vážim. Dobře, dojde s námi ešte. A žiadne kokotiny. Jdeš s námi, Majky?
Jo? Jdeš s námi ty? Jo, jo, jo. Dobře, ale buďte tak, jak říká Maťo, nebudeme dělat pičoviny, budeme prostě normálně. Pojdeme se jenom, aby jsme viděli, jak to tam je. Budete kamerovat a pak půjdeme někam jinam, nebo uvidíme. Možná něco tady ještě můžeme natočit, nebo co já vím, já to dám. Ty jak se cítíš, Majky? Dobře. Dobře, já se cítím dobře. Ty jak se cítíš? Ta popíči. Tak dobře. Jdeme na to, já jsem si paruchnu jako Karel, takže vás zdraví Karel. Tak svíte, pane Bože, ochraň nás. Teďka jdeme na hřbitov, děláme to jenom pro vloh. Nechceme nikoho narušit. Kdo spí, ať spí, nechceme nikoho narušit. Říkám to už dopředu. Pane Bože, dej nám sílu. Tady se mnou Majky. Mám kde naso spáro. Ta ne. Co je tady jsem Karol? Díka, jak mi nedávaj. Řekni jim něco. On se ani bojí. První utečí, jak rychle. Ne, co těš, jdeme, jdeme tam. Oj, ty naše na mora. Ne, jdeme tam. Ani já to more, já odpadním. Ne, jdeme normálně. Normálně. A kameruj to oba dva střední kameru. Ty nemáš telefon, Majky? Ne. Dobře, tak vy choďte takhle vedle mě, já budu kamerovat. Tak to choďte, no aby šlo vidět světlo. No, to ty, aby zamustrý. Kamerujte, jdeme na hřbitov. Pane, brán. Čar, Jones. Na prášku neotvorený. Bore, zle, sam jdeš dýchat, ty. Bore, svým. Ješiš, man. Bore, the next fucked up, man. Braško, ek adem slecht, ek kuk, man. To co je tam, bro? Tady se Maťovi a Slavovi ještě více špatně dýchalo. Poslouchejte lidi. To co nechcete jít? Může zle sami dýchat. To tu je líp vidět. Brášku to nemá hovoj. Na kam je to? Lieve honden an de leband de hod. Já jakože psi tady mají nechat tu. Nemůžeš tak večer, Brášku. Co tady píše, podíváme se dobře na kameru. Detailing environment. Leave the home and hold the... Jdeme, pojďte, jdeme. Takže jsme na hřbitově lidi. Začalo robat cíti, no. Ty pičo, more. Ty vidíte, to jsme do píče. Je vloh jedna. Brášku, my nebudeme spát. Koukejte lidi, tady uvidíte takový malý svět, co se rozsvítí a zasne, dejme, co to je. Koukejte na příští scénce, jak se to vypne a zasne lidi. A my na sobot. Ne, já se pomodlím potom za nás všecky. Jsme tady. Jak se cítíš, Majky? Normálně. Jo, já. Ale hej. Já jsem už přísahal. Pozri na hodinky, Bráško. Kolik hodin? 23:43, jo. 23:43. Já se cítím dobrý, trošku... Počuvajte. Lidi, koukejte na tady tu scénu, Maťo něco zahlíd a dostal strach, takže jsme se otočili a šli jsme pryč. Stačí, more. Už jsme to dali, chápeš, že jsme tu prostě. Ne, nepojdeme to, dali, ne? Nepojdeme to až dozadu? Bráško, ne, dos. Za co? Teďka, co uvidíte lidi, to je znamení negativní energie. Tohle bílý, co vypadá jako kolečko, je negativní energie, koukejte lidi. Až dozadu. Jdeme mi, Majky. Co? Dozadu to pojdeme a přijdeme zpátky. Nadal. Ale nemáme světlo. Nadal. Tak až ti půjčí telefon. Nadal, čau. Tak co? Nadal. Jdeme pryč. Jiný level. Takže vás zdravím lidi. Chci vám říct, že jak jsem šel na ten hřbitov poprvé, tak se nám rozsvítilo to světlo. Byli jsme říkali, že trošku ve strachu jsme byli, protože jsem se ptal kamaráda, že dosvít na něho a jak na něj rozsvítil, než, jako než on stačil na něj rozsvítil, tak najednou se rozsvítila lampa a přitom jsme tam od začátku stáli. Takže to bylo pro nás divný, tady to jsme se, tak toho jsme se spíš jakože hodně lekli. Pak jsme šli trošku pryč z toho zbytova ven, zakouřili jsme si cigaretu, promluvili jsme se, pomodlili jsme si, dali jsme si něco pití, pak jsme šli na druhý pokus. Druhý pokus byl to, jak jsme už byli pomalu ve prostřed, už jsme byli na hřbitově prostřed, tak Maťo, prostě, tak jak kdyby tam někoho viděl prostě, takhle to bylo, jo. Kdyby tam někoho prostě viděl a dostal strach, řekl, že prostě jdeme pryč.
jdeme pryč. A my jsme neviděli, co se jedná, ale jsem něco tušil, říkám, tak jdeme pryč, no, tak jsme šli pryč. Pak řekl jsem, sakra, musíme to udělat, lidi. Pomodlíme se ještě jednou pořádně a půjdeme tam a uděláme to, nebudeme nikoho narušovat, prostě projdeme se jenom a prostě nebudeme tam dělat nic, prostě to musíme udělat, slibili jsme to lidem, to uděláme. Tak jsme tam šli a koukejte lidi, co se stalo. Lidi, jsem tady zpátky, převlíkl jsem se, pomodlili jsme se, promluvili jsme si, zkoušme to ještě jednou. Takže jdeme na to, lidi, držte nám palce, děláme to pro vás. Je to těžké, ale děláme to pro vás, vidíte, jak si vás vážíme. Takže to budete sdílet a dajte nám odběr za to. Přesně, já mi to prostě, žádný cigán to nedokázal. Tady je s námi i Mikey. Mikey, jak se máš? Sakra. Jdeme na to, pojďte. Jdeme na to. Takže jsme zpátky na cestě, lidi. Jdeme na hřbitov zpátky. Jdeme ještě jednou to vyzkoušet, protože jsme neměli dost síly. Teďka máme zase sílu, trošku jsme se schopili. Pomodlil jsem se za nás všecky. No tady tuď. Takže pomodlil jsem za nás všechny, se pomodlil, ještě jsem se oblíkl jako gádžo. Když někdo bude bát, tak tam zahrnu nějakou roli, že se zasmíjou hned, takže se nebojte lidi, jdeme na to. Jsme tady zpátky lidi. Pane Bože, dej nám sílu, jdeme jenom se projít. Každý krok, co dáme, tak dáme vůli Boží, že nikdo se nás nemůže dotknout. Nikoho vyrušit, jdeme se jenom projít. Takže Pane Bože, dej nám sílu, jdeme se jenom projít, nejdeme nikoho vyrušit. Dej nám cestu, Pane Bože. Budeme chodit moc rychle, budeme chodit takhle všechny vedle sebe. A to můžeme jenom rovně a vyjdeme prostě nakonec, jak jsme byli. No dobře, tak jdeme pěšky, pojďte. Pane Bože, dej nám sílu, teď jsme na hřbitově zpátky. Já se cítím v pohodě. Nikoho nechcem tady vyrušit, nic. Lepší bylo, kdyby ještě tady někdo chodil vedle nás, aby jsme měli víc světla, aby to viděli lidi, že kde jsme přesně, bo je tady trošku tma. Pane Bože, dej nám sílu, každý krok, co dáme to vůli tebe. A že naše cesta lehká, vázej nás ty, Pane Bože. Nikoho tady nechceme vyrušit, každý, co spí, ať spí, jdeme se jenom projít. Dej nám sílu, Pane Bože. Dej nám sílu. Za ruku jsme tam, lidi. Takže lidi, když to koukáte, děláme to pro vás. Měli jsme to po chvíli těžký. Teďka jsme se schopili a dáme to. Co, Matěj, jak se cítíš, bráško? Jde to, bráško. Jde to, jak se modlím, tak já vím, že Bůh při nás stojí a že prostě to děláme pro vás, já to vím. Tady je Mikey. Mikey, jak se cítíš ty? Pohodě. Jo. Mordy kukáč. Mordy, kde jsme? Já chci jít na zabavu, sakra. Já jdu za dědo, no. Jo? Jo. Dobře. Cítíš se silně? No. Silně? Dobře. Mám můžu jít s tebou? Jo. Všichni. Tak jdeme všecky spolu, pojďte. Tady doleva. Tady doleva? Jo. OK, jdeme. Pane Bože, dej nám sílu. Každý krok, co děláme, děláme to proto, aby jsme dokázali lidem, že i my cigáni to dokážeme udělat. Nikoho tady nechceme narušit, jenom se jdeme projít. Já znám jenom cestu. Jo, tak dobře, jdeme tady tu. Nikoho nechceme narušit, jenom tady tu procházíme, protože se nudíme. Mikey, jak se cítíš? Dobře. Nedal bys si milu? Co milu? Já bych si teďka dal milu, fakt mě chytil hlad. Takže jsme tady lidi, jak vidíte, dali jsme to. Poprvé jsme měli strach. Dobrý večer. Prvátě mi jak se nasi. Kaj tu je fotka, papu? Já. Na koto hláda, kerdia? Fotka mi sarte. Moro, da kolega da kerdia. Já nevím, brácho. Na ne cigareky? Ne, Roma měl u sebe cigareky. Prebáčím papu, nešli do kalabara. Moro, je fotka lesky. Mám i pro cigarety? Ne, dobré. To byli určitě nějaký vandalisti, co tady byli. Určitě nějaký vandalisti, podle mě. Tady dělají blbosti, podle mě. A takový ty věci.
už 10 roky je mrtvý. Mi ste papu. I'm in just ready. Ahoj papu. Ahojte. Pane Bože, ochraň nás ve milé Bože a Syna Ducha Svatýho. Jak se to jít tu zpátky? Rovnes. Já se cítím v pohodě, jak se cítíte vy? Já se cítím fakt v pohodě. Já tady můžu sedět i klidně, já tady můžu si sedět klidně. Mě to vůbec nevadí. Jako kdyby jsem byl někde v parku, tak se cítím. Jestli mi věříš nebo ne, já kdyby jsem někde v parku. Dostali sílu, ne? Sílu jsme dostali, Boží sílu jsme dostali, já tomu věřím, já věřím v Boha, i když jsem gádžo, já věřím se jak v Boha. Nejsem, já jsem gádžo, ty tě to mám, ty se kša. Karel. Bude, nejdeme se tam podívat? Ne. Tam nechoď. Ne? Tak jdeme tam, bo tam je tma. A kurva je tma. Najdem pašu mu. No. Omluváme se, že tady jsme přišli vás to přijde takhle naštívit. Dokázali jsme to lidi, jak vidíte. Prosím, vám to jsme to urobili. Sdělajte to, lajkujte to, nech to celý svět vidí. Že jsme to dokázali. A to je jenom vlog, ještě tady natočíme plno věcí, takže tady na jenom... Na Halloweenu tady přespíme. Přesně. Tady to je jenom začátek lidí, protože tady to je díl jedna vlog. Ještě tady se jednou vrátíme a ještě tady budeme dát i jiný vlohy. To je poprvé, tady to je jenom jediný, teďka to je jakoby poprvé jenom první vlog a přijde určitě pár dva i pár tři. To je jenom, aby jsme vám dokázali, že jste to sdílili stokrát za tři hodiny, tak fakt se máme dokázat jenom to, že to jste dodrželi vy, dodrželi jsme i my. Takže to přijde ještě i víc, hlavně mě čekujte a dávejte odběr. Přesně tak. Ne, Maťo? Ano, a děláme to hlavně pro vás lidi. Přesně. Takže nás čekujte dál. Nikoho jsme tady nepřišli vyrušit, takže teďka jak odcházíme pryč, chceme jenom říct, přišli jsme se jenom projít a nikoho jsme tady nechtěli vyrušit. A když se to náhodou stalo, tak se vám omlouváme, všechny, co teďka slyšeli, tak se vám omlouváme a nebudeme už sem chodit, prostě. Když to nebude třeba, ale přišli jsme sem jenom proto, aby jsme to dokázali lidem, že to dokážeme. Takže jsme jako narušili, tak se omlouváme. Teďka jdeme pryč. My tady přespíme. My tady přespíme. O Halloweenu. Tady přespíme, takhle řekl, někde přespíme, přijeli tady přespíme. A nikoho jsme zatím nevyrušili. Ale nikdy to neuděláme, tady budeme mít velký respekt. Kdykoliv sem přijdeme, budeme tady mít velký respekt pro ty lidi, co tady mají pokoj. Takže nikoho jsme nevyrušili, nic jsme neudělali za blbosti, když teď to vidíte, nikoho jsme nevyrušili, nikoho jsme nic neudělali. Takže jsme dali jim pokoj každému a čekujte nás dál. Ne, Paťo? Ano, čekujte, sdílejte, lajkujte, odbírejte. Přesně tak, takže tím čaute. Čaute. Jak se jmenuješ? Slavo. Slavo. Dobře, jak jsi šli poprvé plný pokus, jak se nám nepodařil, jak jsi se cítil při tom? Tak prostě jsem se bál, no. Strach na tebe přišel, strach, ne? Strach prostě. A slyšel jsi tam nějaký to zvuky? Jo, jasně, však to můžete počuť tam na videu. Je všecko, dvoukaz tam je. Uh-huh. A jak jsme tam šli po druhý, jak jsi se potom cítil? Musím, keď mám povedať pravdu, to takisto, jak prvýkrát. A že tě trošku silnější, jak jsme se pomodlili? No, trošičku, trošičku. Jo. Ok, tak díky za rozhovor. Není zač, čau. Jak se jmenuješ? Já jsem Mikey. No. A jak jsi se cítil, jak jsme tam šli poprvé? Tam poprvé jsem se bál. Bál, jo? Tak na tebe byl strach. Mm. A to světlo, jak se nám jednou rozsvítilo, jak jsi se při tom cítil? Ta strach byl. Strach, ne? Mm. A potom, jak jsi tam šli po druhý? Trošku jsem se bál ještě. No. Ale normálka. Jo? A viděl jsi tam náhodou něco? Ne. Neviděl jsi nic, jo? Ale měl si trošku divný pocit taky. Hej. Jo? Vole, nesmíte se, už se mu furt smějete, sakra. Směju se ti, ale tak díky za rozhovor, brácho, máš to u mě. Jsi chlap, představ se i ty lidem trošku, ale si nějaké znají trošku. Tak takže větě, já jsem Maťo, co videa robím s Davidom. Slíbili jsme to lidem. Slíbili jsme vám to, dali jsme to, ale... Bolo to extrém, to bolo fakt. A ještě nás čaká len to najhoršie, byť tam do rána. Jo, ne. To byla jakoby zkouška, ne? To byla zkouška, byli jsme se podívat, jak to je, vyzkoušet to. První pokus jsem nemohl až dejchat. To normálně mě tady tlačilo. Na videu to je. Je to tam slyšet, však uvidíte. Zvuky tam byly nějaký divný. Druhý pokus jsem dostal nějakou odvahu.
Jak jsme se pomodlili, jsem dostal sílu, takže lidi, modlete se, Bůh existuje. Přesně. Jsem dostal takovou prostě jako sílu a jak jsme jeli, tak něco mě táhalo za dědem, za svým mojím dědem. Když na to nemáte odvahu, nedělejte to. Neskoušejte to. Slabí lidi, nedělejte to, vážně. Já mám rád srandu, všechno, ale tohle bylo extrémní. Dobře, tak díky brácho, jdi za rozhovor. Tak jo. Takže vás tady zdraví Karel. Co děláme videa s Matějem. Chci říct poprvé, jak jsem tam šel, taky jsem měl trošku strach. Nebylo to lehký určitě. Snažili jsme se to prostě, aby jsme to dali, to poprvý krát, ale každý měl nějaký ten strach, každý něco cítil ten adrenalin, i byly tam zvuky, zapalilo se najednou světlo, prostě bylo to fakt prostě divný. A potom jsme to nějak chtěli nechat tak, že to prostě neuděláme. Pak jsme si nějak sedli a promluvili jsme si prostě, že to musíme udělat, že kdyby já nevím co, že to musíme dát, musíme to překonat ten strach a musíme to prostě udělat, tak jsme to nějak udělali. Nějak jsme to prostě, tu sílu jsme prostě nabrali, protože jsme se pomodlili všecky, v tom videu to je vidět, jak se furt modlím, aby jsme to dali, takže to byla jakoby zkouška, to byl první vlog jenom, takže snad, že teď ten vlog budete lidi co nejvíc sdílet, protože jsme to udělali pro vás, a když to bude dost sdíleno, tak vám slibuju, že bude, uděláme možná i vlog 2, že přes den, jak to tam vypadá, nebo já nevím, prostě něco takové, že něco určitě vymyslím, že abyste to viděli, jak to tam vypadá přes den, nebo já nevím, co prostě ještě něco vymyslím, takže to hlavně záleží teďka na vás, jestli nás budete teďka v tom podporovat, nebo ne. No řeknu to nějak krátce a prostě vám chci říct, že když to bude video budete koukat, tak se pobavte a tady máte prostě, že dodržujeme naše slovo. Když to chcete vy, tak prostě dodržujeme naše slovo a jsme prostě real, nebudeme dělat žádný píčoviny, žádný fake shit, prostě budeme dělat to real, protože proč? My jsme sami real. Takže děkujeme lidi za koukání a chci vám ještě říct, že neskoušejte to, není to sranda. Lidi. Takže vás zdravím lidi, kdo ještě nedal odběr na můj YouTube kanál, můžete mi dát odběr, protože co skoro přespíme na hřbitově během Halloweenu a dáme to na YouTube kanál, protože to video bude moc dlouhý. A plno lidí se mě ptá, jak se tady to dělá, takže klidněte na červený tlačítko, tak už jste mi dali odběr, tak vám to ukáže. Pak tam je ještě zvoneček, na to klidněte taky, protože potom přijde nějaký video online, abyste dostali zprávu, že to je online.